Woolmark Blue představuje nezávislou certifikaci pro pračky a sušičky, která prokazuje jejich jemné zacházení i u látek určených pro praní v ruce. Zatímco ostatní hovoří o jemném přístupu k vlně, my vám s hrdostí oznamujeme, že jsme první, kteří vytvořili kombinované pračky a sušičky, oceněné modrým certifikátem při praní a sušení. Takže poprvé můžete bezpečně prát a sušit své vlněné oděvy ve stejném přístroji, bez tvorby plsti a srážení. Svým přístrojům můžete věřit.